Nazdar, zdraví vás Sislo, a jako moje první video natočím Míšovy šílenosti. Budu proti němu, protože ty kokotiny, co on natáčí, no to je nehorázný. Největší kokotinu, kterou jsem snad kdy slyšel, je Kaufland Song Míšovy šílenosti parodie. To je taková kokotina, maje, že když jsem se tak z toho poslal smíchy, když jsem to slyšel. Já vám to tady pustím, no tohle tak kokotinu vám pustím. To je prostě pičovina. Sbírám kupóny, čárové kódy a slevy. Kaufland. Milujeme to lepší svět, než ten, ve kterém žiju. A hlavně tam nejsou důchodci. Když žijeme v světě Kaufland. No to je prostě taková pičovina. A navíc, on se nám ladoval za několik odběrů, přitom to všechno natáčí ten jeho brácha. Nebo jako ne, že to natáčí, ale on to vymyslí a on to pak jenom přespívá. Že to je jako malý čurák, že by se z toho spíš měl radovat jeho brácha než on. Jo. A teď to prostě to, a furt tam jenom to samý opakuje, nějaký ty jeho kurvený kupony, jak se náhle do prdele čurák jeden. A ještě tohleto taky, ten Pokémon Go, to je taky taková píčovina nehorázná. A ještě jak by čumí a všude říká, už jsem tady zás, vole, kokot jeden. No to je ale prostě nehorázný to, co on dokáže natočit. Tohle, vole, nedokážu snad natočit ani já takový kokotiny. No, to samý, vole, český, nějaký to no, prostě tenhle song Míšovy šílenosti, od LOL song, to je taky ty vole. Já nechápu, jak mu to za tohle může někdo dát like. Jo, a je to taky, to samý tohle, to s těma jeho vosama, vole. A už jsem tady zas. No, ty vole. Tohle je taková kokotina, že tohle pochopím, vole, že tohle vymyslí on. Ale jako on snad nic dokáže vymyslet. Jo, ještě jednu věc mohl vymyslet, vlád. Ne, to jsem poušel, pardon. A to je za s tím jeho Kauflandem, jak to bylo. Tady to taky může natočit on, to pochopím, jo? Protože to jsou takový kokotiny tyhle dvě. Takže tam ty ostatní, jako, jak je třeba tohle, tak to jako, to mu tam na 100% jako přidělal brácha, protože tohle on by sám nedokázal, jo. A tady druhý řádek, prostě tam se směje jako kokot. No, to je prostě nehorázný. No nic lidi, já už se s váma loučím a kdo chce jít se mnou proti Míšovi, ať dá like. A kdo má rád Míšu, tak jak prostě, kdo chce jít se mnou proti Míšovi, jak dá like. Pište komentáře, lajkujte a takový, jo. Tak jo, já se s váma loučím a čau. Čau.